Vašku, neprohlížej si to, si prohlídneš potom. Nevážil jsi ho teďka někdy? No? Nevážil jsi ho teďka někdy? Nevážil, ale je těžký teď, čím dál víc. Tak šacoval na těch 40 kg, jak... No, já počítám, že bez 38 bude mít. Podle toho pytla betonu, víš? Podle toho, jak jsem se s tím natvičil, tak si... Tak, kdo nám otevře? Kde máš vodítko, Mirku? Kde máš vodítko, Otvírej bol, zaděre.